Ahoj všichni a vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak investovat na platformě Steam, konkrétně přes hru Counter-Strike Global Offensive. A vezmeme to pěkně po pořádku. Začneme s investicí jednoho eura. Takže i když chodíte třeba na základní nebo střední školu, nemáte moc velký kapesný nebo jen prostě nechcete investovat do her přílišného peněz, tohle video je právě pro vás. A jak tedy investovat? Jednoduše na platformě Steam vybereme komunitní trh, Sjedeme dolů, vybereme hru Counter-Strike Global Offensive, vybereme pokročilé možnosti, sjedeme úplně dolů, zaklikneme bedny a dostaneme přehled všech bedinek, které to jsou. My si je však nasortíme podle ceny od té nejnižší, abychom se vešli do rozpočtu jednoho eura a začneme hledat naši krabici. Ať investujete do čehokoliv, vždycky jde o to samé. Najít něco levného, co se v blízké době zhodnotí. Proto jsem tady pro vás připravil seznam krabic, které mají už nějaký ten rok za sebou a lze u nich očekávat nárůst hodnoty. Takže jak můžete vidět, když rozklikneme třeba krabici Chroma 2, že aktuálně nemá žádnou hodnotu. Pak rozklikneme krabici Shadow a vidíme, že nemá o moc větší hodnotu. Ale tady ho na konci vidíme, že taky pomalu začíná růst. A to je to, po čem jdeme. Tak a když jsme teď vybrali naše dvě cílové krabice, Chroma 2 a Shadow, jednoduše je nakoupíme. A protože jsme úplný škrti, přepíšeme cílovou cenu na 4 centy, vybereme množství tak, abychom se vešli a měli ještě nějakou rezervu, jednoduše klikneme na potvrdit a nakoupit. Počítač pak provede nákup za zvolenou cenu, a tudíž tu nejvýhodnější, i když nebudeme na počítači. Dobře, zatím jsme utratili 88 centů a pojďme se podívat ještě na tu druhou krabici. Na krabici šedou, protože se mají rizika diversifikovat. A protože máme ještě 12 centů, pojďme koupit některou z nich. Jednoduše přepíšeme cenu na trochu levnější, abychom si to mohli dovolit. Dáme dvě kvantity, máme to do jednoho eura, klikneme na koupit a opět počítač, když budeme offline, udělá nákup za nás. Takže všechny kejsky už máme objednaný, možná i nakoupený, a teď přichází ta nejtěžší část, musíte vydržet protože cena kejsek neroste ze dne na den. Potrvá to i několik let, ale nakonec dostanete za své investiční prostředky mnohem víc. Pro dnešek je to vše, já se s váma loučím a potkáme se za rok, abychom se podívali, jaký profit jsme udělali.